Při poslechu cyklu Před kostelem a zároveň druhého dílu našeho seriálu Kaplani ve službách potřebným vás vítá Martin Weisbauer. V minulé části jsme se zabývali vymezením pojmů nemocniční, potažmo policejní, vězeňský nebo armádní kaplan a tím, jak se liší od kaplanů v názvosloví katolické církve. Řekli jsme si, co je hlavním rysem těchto kaplanů a jaké služby poskytují. Dnes si povíme něco o historii a začátcích působení kaplanů v naší republice. Abychom nebyli jednostranní, v pořadu vystoupí hned několik respondentů z různých částí naší republiky. Nejdříve to bude doktorka Marie Opatrná, poté doktor Michal Hrnčiarik z Hradce Králové, hlavní nemocniční kaplan v České republice, dále doktorka Marta Hošťálková, koordinátorka nemocničních kaplanů v Olomouci a z Brna to pak bude moderátor duchovní služby otec Leo Zerhau. Nyní se tady podíváme na úplně nejstarší začátky nemocničních kaplanů u nás s paní doktorkou Marií Opatrnou. Paní doktorko, já vás vítám zde na internetových linkách, přes které jsme se spojili. A my vlastně dnešní pořad věnujeme historii, čili jaký byl vývoj českého modelu katolické péče o nemocné od sametové revoluce? Dobrý den, pane inženýre, vám i všem posluchačům. Ten vývoj prošel od sametové revoluce pozoruhodnými změnami. Vedle svátostné péče, kterou poskytují kněží na vyžádání nemocných, se rozvinul v České republice i model, který navrhl a uvedl v život generální vikář arcidiecéze pražské, pražský světící biskup Škarvada v roce 1997, a to spolu s panem kardinálem Vlkem. Ten model spočíval v tom, že vyslali ženu laika, tedy mne, do univerzitní nemocnice, abych pracovala jako člen multidisciplinárního týmu a následně potom takto byly posílány další osoby. V roce 1981 jsem odpromovala na Fakultě všeobecného lékařství Univerzity Karlovy a začala jsem pracovat na onkologii na Kladně. Už tehdy jsem při dlouhých službách vedla s pacienty rozhovory nejen o jejich onkologické diagnoze, ale o všem, co s ní souviselo, včetně smrti. Po atestaci z radioterapie jsem odešla do Prahy, protože mi kladenská nemocnice odmítla poskytnout možnost složit atestaci druhého stupně, a to z politických důvodů. V Praze jsem pracovala jako ambulantní onkolog. V listopadu 89 ve víru sametové revoluce jsem přišla s návrhem na založení prvního hospice v České republice v Praze 6. V souvislosti se zakládáním hospice někdy v roce 1991 jsem byla na stáži v Belgii. Tam jsem se poprvé setkala s nemocničními kaplany, kněžími a řádovými sestrami. To jsem ovšem tehdy vůbec netušila, že sama budu někdy pastorační péči v nemocnici vykonávat. Ze založení hospice se šlo, ačkoliv nám tehdy nechyběly peníze, ale to je jiná kapitola mého života. V roce 91 na konci roku jsem onemocnila roztroušenou sklerózou a zbořil se mi svět. Kolegové neurologové mi řekli, že mám navždy zapomenout na medicínu a že se už nikdy nevrátím. Do mého života vstoupila nejen hrůza z tehdy nevyléčitelného a neléčitelného onemocnění, kterým už trpěla má sestřenice a která následně nemoci podlehla, ale také zvláštní boží povolání. Zahraniční sponzor, který měl financovat hospic, mi nabídl, že mi zaplatí cestu do Lourdes. Hned v květnu 92 jsme s manželem do Lourdes odletěli a od té doby jsem se tam opakovaně vracela. Vystudovala jsem dále katolickou teologickou fakultu a můj zdravotní stav se nejen stabilizoval, ale dokonce zlepšil. A pan biskup Škarvada, který se vrátil v roce 89 z exilu, mi po promoci na KTF v roce 97 nabídl, abych zkusila to, co je na západě běžné, tedy nemocniční pastorační péči. Vybrala jsem si všeobecnou fakultní nemocnici na Karlově náměstí, kde jsem studovala, a posléze tam v době totality dojížděla na onkologickou kliniku na konzultaci. Na ředitelství Všeobecné fakultní nemocnice mi vyšli velmi vstříc a dohodli jsme se, že mým domovem bude onkologická klinika. Podzim a konec roku 1997 jsem byla v nemocnici jako dobrovolník, abych si vyzkoušela nejen své fyzické síly, ale především to, jestli bude o mou službu a péči zájem.
a ku podivu byl. Na začátku roku 98 se mnou nemocnice uzavřela pracovní smlouvu s úvazkem 01, abych měla pracovně právní vztah s nemocnicí. NIP jsem byla první v České republice a tehdy žádné dohody mezi církvemi a nemocnicemi neexistovaly. Tento úvazek trvá do posud. Arcibiskupství se mnou začátkem roku 98 uzavřelo dohodu o pracovní činnosti a dostala jsem dekret pastorační asistentky podepsaný kardinálem Blokem. V dekretu stojí: věřím, že nejen vaše odborná erudice jako lékařky, ale i vaše bohatá křesťanská zkušenost s trpícím člověkem bude přinášet mnoha nemocným útěchu, pomoc a orientaci v náročných situacích. Za vaši ochotu ke službě vám děkuji, provázím vás modlitbou a z celého srdce vám žehnám. V roce 2002 se mnou arcibiskupství uzavřelo pracovní smlouvu a až později jsem se dozvěděla, že jedna osoba z římskokatolické církve hned v roce 1997 intervenovala v nemocnici, aby mne nezaměstnávali. To byly první klacky pod nohy. Pan kardinál v dekretu mluví o trpícím člověku, o nemocných, ale ne o katolicích. Ještě na fakultě nás učili jednoduše řečeno, že pastorační asistentka je k ruce knězi. Představa některý, a to byla ještě ta lepší varianta, která později dlouho přetrvávala, byla ta, že by pastorační asistentka měla v nemocnici vyhledávat katolíky a buď jim zavolat kněze k udělení svátostí, nebo jim donést eucharistii či knězi při roznášení eucharistie asistovat. Jiná tehdejší představa byla, že farář, na jehož území nemocnice leží, je povinen do nemocnice docházet za katolíky a že žádné pastorační asistentky v nemocnicích nejsou potřeba. Já jsem se jednak řídila slovy pana kardinála, jednak okolnostmi, které s Všeobecnou fakultní nemocnicí souvisely. Tato nemocnice má totiž téměř 2000 lůžek. Jistě není v silách jedné pastorační asistentky, pracující na částečný úvazek, obíhat všechny kliniky a hledat katolíka či katoličku, kteří by měli zájem o svátosti. Mé rozhodování bylo rychlé. Pohybovala jsem se pouze na lůžkovém oddělení onkologické kliniky a věnovala se nemocným a jejich blízkým podle dekretu. To je, vedla s nimi především rozhovory, případně se s nimi modlila, či jim koupila Bibli, dala žalmy nebo jinou knížku. Samozřejmě jsem katolíkům zajistila kněze, pokud chtěli, či jim donesla eucharistii. Na jiné kliniky jsem chodila pouze na vyžádání, většinou právě s eucharistií. Za pacienty z jiných církví a náboženských společností vzácně přišli jejich duchovní, nicméně tito pacienti si se mnou také rádi povídali. Většina pacientů byly a jsou tzv. Něcisté a s těmito lidmi je práce velmi zajímavá a inspirující. Moje činnost se ukázala jako velmi dobrá. Krátce řečeno, šlo a doposud v pastorační péči o nemocné jde o pastoraci přítomnosti. Být lidem vstříc, být s nimi, kde jsou izolováni svým utrpením, kde jsou opuštění a ohrožení ve své důstojnosti. Sdílet s nimi jejich strachy, bolesti, ale i radosti. Ukázalo se to, co jsem tvrdila od začátku, že pastorační pracovník, pozdější terminologii nemocniční kaplan, má být přítomen v nemocnici a ne tam jen docházet z farnosti za členem svého společenství. Lidé, ať už pacienti, jejich příbuzní či personál, musí pastoračního pracovníka, nemocničního kaplana vidět, setkat se s ním. Musí být tento člověk členem týmu. Pro mě velkou výhodou byl můj lékařský titul a dřívější zkušenosti s prací na onkologii. V bytí s a v bytí pro vám lidé otevírají své životní příběhy a teprve následně z nich vyplývající existenciální, duchovní a náboženské otázky. Česká biskupská konference v roce 1995 vydala direktář k provádění ekumenických principů a norem Papežské rady pro jednotu křesťanů, který podepsal Jan Pavel II. V roce 1993. Je tam uvedeno, že ačkoliv každá církev pečuje sama o své členy a to společenství je budované duchovními svých místních společenství, existují jisté situace, kde lze sloužit náboženským potřebám křesťanů účinněji, pokud lidé z různých církví a církevních společenství činí v pastoraci, ať nositelé svěcení nebo laici, pracují společně. Tento druh ekumenické spolupráce, že je vhodný právě v nemocnicích a v ozbrojených silách a podobně.
Díky paní Naději Mantisové, generální sekretářce Ekumenické rady církví, jsme se začali scházet na sekretariátu Ekumenické rady, jak katolíci, tak křesťané z dalších církví, abychom hovořili o možnostech většího zapojení pastoračních pracovníků v nemocnici. V roce 2005 jsme se poprvé sešli mimo Prahu na několik dní, abychom diskutovali společně, modlili se, a později jsem toto setkání označila jako první formačně vzdělávací, i když ještě nebylo na Velehradě. V roce 2006 byla podepsaná dohoda o duchovní péči ve zdravotnictví mezi Českou biskupskou konferencí a Ekumenickou radou církví, kde je kaplan definován jako osoba, která poskytuje duchovní péči pacientům a tak dále. Osoba, muž i žena. Podle této dohody však nebyl nikdo vyslán a až v roce 2011 byla dohoda upřesněna dodatkem. V souvislosti s ekumenou musím zmínit i pozvání do Londýna, kde jsem měla možnost bydlet u jedné kaplanky z protestantské církve, která mi zajistila bohatý program návštěvy mnoha nemocnic a hospiců a kde jsem se setkala s řadou kaplanů nemocničních. Vzala jste si nějakou inspiraci ze zahraničí nebo ovlivňovala vývoj nemocničních kaplanů v České republice nějak inspirace z jiných zemí? Ovlivňovala mě inspirace jednak z toho Londýna, jednak to, že jsem navázala kontakty s Evropskou sítí nemocničního kaplanství, kdy jsem se tam někdy kolem roku 2014 dokonce stala i členkou výboru této organizace. Tak to bylo jedno a pak mě samozřejmě ovlivnila i ta Belgie a londýnské nemocnice a hospice, kde personál byl velmi vstřícný vůči mně a opravdu se postarali o to, abych získala určitý přehled o nemocničním kaplanství a i o možnostech a různých variantách, protože každá nemocnice a každý kaplan si samozřejmě tu svou práci uspůsobuje potřebám pacientů. Teď jsem zmínila ještě teda ty nemocniční kaplany. Od začátku zdaleka se nemohlo vůbec označit pastoračního pracovníka v nemocnici jako nemocniční kaplan. Byl to velký problém, který mimo jiné řešila také americká biskupská konference, protože kněží a všichni tedy protestanté mohli nést tento titul, zatímco ženy a jáhni tento titul jim nemohl náležet, protože podle kodexu kanonického práva kaplan je kněz. A nakonec tedy americká biskupská konference to vyřešila tak, že v katolické církvi laický služebník zůstává laikem, ale pro organizaci, do které je vysílán, je nemocničním kaplanem, ať už jde tedy o muže nebo o ženu. A tuto verzi nakonec tedy převzala i Česká biskupská konference. O to bych ještě ráda řekla jenom kratičce ke vzdělávání, jak jsem o tom mluvila. V roce 2005 jsme se poprvé setkali, následoval rok 2007 v Brně a od roku 2008 potom na Velehradě, odkud tedy je ten název formačně vzdělávací velehradská setkávání. Já jsem všechna ta setkávání, včetně roku 2009, připravovala sama. Dokonce tam jednou byla přednášet i koordinátorka Evropské sítě nemocničního kaplanství. A v roce 2009 jsem za čas na tomto setkání dostala první výpověď z pracovního poměru s arcibiskupstvím a začala jsem postupně organizaci setkávání předávat. S těmito setkáváními vždy jaksi je zaštiťovala onkologická klinika, která má akreditaci Evropské společnosti pro onkologii. A tam vlastně jeden z požadavků je, aby na těch pracovištích akreditovaných byl taky nemocniční kaplan, takže klinika z této pozice mohla zaštiťovat tato setkávání, která se konala vždycky, ale na tom Velehradě s vědomím arcibiskupa Graupnera. Velkou roli hrají u nemocničních kaplanů také profesní organizace. Mohla byste nám stručně něco k ním říci? O těch profesních organizacích se dlouhodobě diskutovalo. Mně se podařilo v roce 2009 založit Českou společnost pro klinickou pastorační péči České lékařské společnosti Jana Evangelisty
podporkyně. Takže je to rok 2009, čili už uplynula určitá doba od uzavření dohody, ale ještě nebyl dodatek k této dohodě, právě protože kolem nastaly nejrůznější zmatky, nejasnosti ohledně dohody, nebyla funkční a do toho vstoupily některé subjekty, které se snažily tu společnost zneužít, tak společnost, její činnost byla zastavena a dosud nebyla ještě obnovena. Ještě, paní doktorko, dovolte na závěr poslední otázku. Vy své zkušenosti také shrnujete na webových stránkách. Mohla byste nám je prozradit? Ty stránky jsou www.kaplanka.org, ale tam sděluji své zkušenosti z následujících období od roku 2009. Paní doktorko, já vám moc děkuji za čas, který jste nám věnovala a doufám, že to našim posluchačům mnohé věci osvětlilo. Mějte se hezky a ať se vám daří. Děkuji za pozvání, nashledanou. Koordinátorka nemocničních kaplanů v arcidiecezi Olomoucké, doktorka Marta Hošťálková, nám teď přiblíží začátky nemocničního kaplanství na Moravě a v Olomouci. Já vás, paní doktorko, vítám na internetových linkách a zeptám se vás stejně jako ostatních respondentů na to, jak vlastně probíhaly ty nejstarší začátky nemocničního kaplanství ve vaší arcidiecézi, respektive na Moravě. Dobrý den, zdravím vás pěkně. Moc krát děkuji za pozvání. Ty dějiny naše jsou teda hodně bohaté a chci, aby tam teda zaznělo to podstatné a doufám, že na nikoho nezapomenu. Datují se tak asi od roku 2006, kdy byla podepsána dohoda o duchovní péči ve zdravotnictví mezi ČBK a ERC. Tehdy v naší olomoucké arcidiecézi vznikla Rada pro zdravotnictví. Předsedou této rady byl otec biskup Josef Hedlička, sekretářem pan Luboš Nágl a členy se staly mimo jiné paní doktorka Jitka Krauzová, páter Josef Ších a kaplani, kteří už působili. Byl to teda v nemocnici milosrdných sester v Kroměříži. Dalšími členy byli tři kaplani, co už působili. Byl to pan Mirek Šot, trvalý jáhen v církevní nemocnici milosrdných sester svatého Vincence de Paul v Kroměříži. Pak sestra Ester, byla to křížovka a ta byla v psychiatrické nemocnici v Kroměříži. A sestra Aneška, která působila v nemocnici v Prastějově. Já jsem potom tam byla přizvána na základě svého vystoupení na velehradském setkání, na které mě pozvala paní doktorka Marie Opatená, kde jsem prezentovala svoji rigorózní práci na téma lidská důstojnost ve společensko-etickém kontextu a také i na základě toho, že už jsem tehdy připravovala program pro celoživotní vzdělávání nemocničních kaplanů právě ve spolupráci s ní. U mě ty dějiny jsou spjaté s mým bratrem Pavlem, který je v současné době už teda 30 let onkologicky jako nemocný. A právě tahle významná zkušenost, když jsem ho doprovázela ve fakultní nemocnici Olomouc na onkologii a kde jsem se setkala s velkým utrpením mladých lidí, potřebovali pomoc, naříkali, zvláště jeden mladý, umírající. A viděla jsem, jak stačí tam velmi málo podat roku být na blízku. Takže to byla pro mě jako velmi důležitá osobní zkušenost, která mě vedla i k tomu, je třeba, aby ti nemocniční kaplani byli v zařízení. Postupně jsem měla možnost tuhle službu jako promýšlet ve spolupráci také i s otcem Damianem Němcem a na podzim roku 2009, když jsem tak uvažovala, že bych to teda chtěla vyzkoušet v praxi, tak otec arcibiskup Jan Graubner mi teda dal dekret do fakultní nemocnice Olomouc. Že když o tom tolik jako zkrátka mluvím, píšu, tak ať se jdu teda vyzkoušet jako do praxe. Já jsem tam tehdy navázala na duchovní péči, která byla poskytována Dominikány, kteří už teda dále takhle nemohli jako vypomáhat. Tehdy duchovní péči dostal na starost otec Bohumír Vytázek, který byl prezidentem arcidiecézní charity Olomouc a on hledal kaplana napřed mezi kněžími, trvalými jáhny, řeholními sestrami, řeholními bratry a on nikoho nenašel.
A tehdy právě na to doporučení otce Damiana, když jsem teda tam přišla, bylo to právě v tomhle adventním čase a řekla jsem mu vůbec, on to nazval o své touze pomáhat jako nemocným, takže bylo to rozhodnutí, ať teda to jdu teda zkusit. Po měsíci se ke mně přidala Meruška Maňáková, která původně chtěla jít do velkého domova pro seniory Chválkovice Pohoda, ale otec arcibiskup rozhodl, ať teda jde mi pomoci. Takže takto jsme teda jako začínali. Postupně jsem tedy budovala jako tým nemocničních kaplanů ve fakultní nemocnici. Začátky byly strašně jako těžké. Začínali jsme na oddělení geriatrie. Řeklo se, tam vás budou asi nejvíce jako potřebovat. Byla to pravda. Staří lidé, mnohdy velmi osamělí, mnohdy už bez jakékoliv vazby jako s rodinou, velice oceňovali naši pomoc, naši blízkost, čas, který jsme jim věnovali, když jsme s nimi povídali si. Byly to fakt hluboké reminiscence jejich životních příběhů. Ty vzpomínky od dětství přes to, jak zakládali své rodiny, jak měli děti. A postupně takovým procesem očišťování těch vzpomínek prošly, kdy zaznělo tamto odpuštění vůči těm, kteří je i upustili. Smíření nebylo jako možné, protože na to smíření vždycky potřebujete ty dva. Tak ale tam zazněly i slova díku za život. A lidé mohli odcházet na setkání s Pánem připraveni. Postupně jsme teda se vydávali na ostatní kliniky. Já vlastně tehdy jsem měla tu možnost, že měla jsem mezi lékaři celou řadu jako kontaktů díky tomu, jak se starali o mého bratra, takže mohla jsem se o ně opřít. Takže dostali jsme se třeba na první interní kliniku kardiologickou, paní doktorka Ivona Hečková, ta nám velmi pomohla v té době, taktéž pan přednosta Miloš Táborský a potom teda jsme teda směřovali na kliniku plicní, druhou interní kliniku, protože tam působila jako zdravotní sestra, skvělá sestra Tobia, která se potom stala i členem našeho týmu a také později i vedoucí nemocničních kaplanů ve fakultní nemocnici. Takže dalo by se říci, že jste budovali tu důvěru vlastně ze spoda a po osobních linkách a ne ze zhora. Přesně tak. Ta osobní zkušenost byla velmi důležitá a na základě toho, co se podařilo, tak bylo jako možné pokračovat a rozvíjet se. Ještě bych chtěla zmínit jednu věc, že když vznikla ta rada pro duchovní péči ve zdravotnictví v Olomouci, tak my jsme těžili v té době z modliteb a z utrpení řeholníků, řeholnic, kteří své nemoci i své umírání obětovali za nás. A já se domnívám, že tahle duchovní pomoc je s námi stále, protože doporučuji vždycky kaplanům, aby se napojili na řeholní společenství, které je v místě té nemocnice, kde pracují, a aby tam zkrátka měli kontakt, kde mohou svěřit své nemocné umírající s prosbou, aby se sestry nebo bratři modlili. Já říkám, že to, co se událo v naší olomoucké arcidiecézi, kdy v současné době naši kaplani působí ve 22 zdravotnických zařízeních, v 13 domovech pro seniory, v počtu 45 nemocničních kaplanů a téměř stovky dobrovolníků v duchovní péči ve zdravotnictví je zázrak. Je to boží dílo a jsem stále pevně přesvědčena, že dostáváme hodně nezasloužených darů, které jsou právě těmi výdobytky těch našich třeba zemřelých, které jsme doprovodili až do konce a kteří jsou už s Pánem a radují se. Zvláště bych tady vzpomněla možná ty děti, které se narodily a záhy zemřely, nebo i vůbec veškeré ty perinatální ztráty. Takže tyto jako fakt děti prosí za nás a jsou nám na blízku svou přímluvou. Mnohdy já mohu říci, že i ti, které jsem doprovázela několik let onkologicky nemocní pacienti a které jsem doprovodila až do toho konce, tak vnímám tu jejich pomoc. Téměř jako fakt jako citelně, jako kdyby vedle mě stáli a mnohdy mě podpírali v těch obtížích,
kterými nemocniční kaplan prochází. Takže máme velké přímluvce v nebi. Jak se vám v průběhu té historie dařilo získávat nové nemocniční kaplany a také dobrovolníky? Jakým způsobem jste to dělali? Je to boží dílo a Pán Bůh ty lidi posílá. Takže pouze jako chtělo někdy opravdu rozlišit vůbec ten dar toho konkrétního jako kaplana, jestli je fakt vhodný spíš pro nemocnici, kde jsou seniori, takže pro takzvané LDNky, když to nazveme, anebo jestli je spíš fakt jako hodný pro nějakou bývalou okresní nemocnici, nebo třeba je vhodný jít třeba do kamenného hospicu. Takže potřebovali jsme udělat toto rozlišení. A to se teda také i dařilo, zaplať Pán Bůh. Je to dáno tím, že vlastně tenhle adept, který se přihlásí z pravidla na arcibiskupství olomouckém nebo u některého z našich kaplanů, protože vidí dobrou duchovní péči, která je poskytována, tak prochází si takzvanou stáží u zkušeného kaplana, kde má možnost s ním strávit i den, dva. Někdy to kolečko rozšířím, že jde se podívat nejenom třeba do LDNky v Kroměříži u církevních sester, anebo také už jde i do toho domova pro seniory, kde hodně potřebujeme kaplany, protože domovy se moc hlásí, že chtějí kaplany. Takže hledáme ten dar, aby ten kaplan se cítil pak dobře v tom zařízení, kde působí. Já říkám, je to de facto takový jeho druhý domov, aby tenhle prožitek tam měl. A také, aby tam i mezi ten personál zapadl lidsky. To je důležité. Aby to byl fakt člověk pro člověka. Toto je zkrátka jako podstatné. Vy jste zmínila také spolupráci s arcibiskupstvím olomouckým. Jak ta probíhala od těch prvopočátků? Nakolik vám pomohlo arcibiskupství? Nebo jakou v tom hrálo roli? Velkou. Velmi si vážím otce arcibiskupa Jana Graubnera, který od počátku velmi podporoval duchovní péči ve zdravotnictví. Mnohá ta setkání, která jsem s ním měla spolu s otcem jako Bohumírem Vytázkem i s otcem Damiánem Němcem, byla velmi jako náročná, protože řešili jsme finanční otázku, kromě té personální otázky. A na začátku bylo nutné opravdu uvolnit ty finance ze strany arcibiskupství, abychom kaplany mohli zaplatit. Já si pamatuju na takovou větu, kterou jsem řekla mu: otče arcibiskupe, prosím, nalijte ty peníze do těch nemocničních kaplanů. Tato investice se vám vrátí. Vidím to zpětně, že to bylo velice hrdinské v té době něco takového sdělit. Bylo to téměř prorocké. A ono se to ale vyplnilo. Za 2, za 3 roky, někde za 5 let. Takže v současné době my máme opravdu v drtivé většině kaplany jako zaměstnance nemocnic a teďka už i domovů pro seniory. Takže velice se vážím podpory otce arcibiskupa Jana. Velice mu za to fakt vděčíme. Tak to je krásné. Já bych se ještě v závěru zeptal, abychom neopomněli naše bratry nekatolíky. Jejich nemocniční kaplanství se vyvíjelo nějak souběžně s vývojem katolických nemocničních kaplanů? Ano, vyvíjelo se taktéž a hledali jsme kaplany mezi nekatolíky a v té Olomouci my jsme měli fakt štěstí na husického faráře Jarka Křivánka, o kterém jsme mohli fakt říci, on je jako náš, protože jeho manželka je katolička a taktéž jako jeho dcery. Takže měli jsme opravdu velkou důvěru v něho a bylo to spojené už i s tím, že probíhají takzvané alianční dny modliteb, potom týden modliteb za jednotu křesťanů, do které Jarek se velice zapojoval. My jsme fakt měli v něho velkou důvěru. Takže léta jsme mohli strávit zkrátka s Jarkem a za ta léta moc děkujeme vůbec za ten jeho humor, který měl, když odcházel, protože těch pastorečních aktivit má teda jako hodně, tak už také zas doporučil svého kolegu husického faráře a ten je zkrátka taky skvělý. Podobně je to třeba fakt ve Zlínské nemocnici, tam zase bratr evangelík s námi spolupracuje, řekla bych,
dobrá zkušenost. Ten boží zázrak, který si udělal v naší arcidiecézi, nezůstal bez povšimnutí v jiných diecézích. A tak dostali jsme třeba oslovení s otcem Damianem Němcem přijet do Českých Budějovic. A tam na teologické fakultě jsme měli seminář, kde jsme mluvili o tom, co se zkrátka událo u nás jako v Olomouci. Mluvili jsme o potřebnosti duchovní péče a tehdy i sám biskup Pavel Posád, který se účastnil tohoto jednání, tak řekl, jasně, půjdeme do toho. Podobné jednání jsme měli také v Hradci Králové, taktéž za účastí generálního vikáře monsignora Sochy a ten taky jasně jako řekl, jo, potřebujeme jako kaplany. Takže tak se dobré dílo šířilo dál. Velké poděkování patří otci Bohumíru Vytázkovi, který byl biskupským delegátem ve pastoraci nemocných v rámci diecézy olomoucké a který s náma břemeno duchovní péče, zakládání, budování v nemocnicích, v domovech pro seniory nese dobrých 14 let. Velké díky jemu. To byla paní doktorka Marta Hošťálková z olomoucké arcidiecéze a teď se přesuneme do Hradce Králové, kde jsem navštívil ve fakultní nemocnici doktora Michala Hrnčiárika, který je zároveň hlavním nemocničním kaplanem v naší republice. Jaký byl v Královéhradecké diecézi úplně nejranější výskyt a začátky nemocničního kaplanství? Čím to všechno začalo? Takže co z historie vím, tak duchovní už za socialismu docházeli do nemocnic, do zdravotnických zařízení. Typickým příkladem, anebo takovým specifickým příkladem byl páter Jiří Škoda, který pracoval jako sanitář v nemocnici a vlastně po revoluci to byl jeden z prvních kaplanů, kteří působili v nemocnici přímo jako zaměstnanci, kdy došlo k legalizaci té jeho služby, kdy se ze sanitáře díky revolučním změnám stal opravdu nemocniční kaplan a působil tedy v 90. letech ve fakultní nemocnici v Hradci Králové s tím, že potom, když vlastně už byl staršího věku, tak tuto službu předal už, dá se říct, takovému prvnímu řádnému nemocničnímu kaplanovi, což byl páter Jaroslav Furtan, který několik let ve fakultní nemocnici působil a rozvíjel to, co už páter Škoda započal, takže ta služba tu už je od těch 90. let. Po nějaké době potom byl páter Jaroslav Fultán vystřídán páterem Ivanem Trnkou, který funguje ve fakultní nemocnici doposud a tým kaplanů naší fakultní nemocnici v Hradci Králové byl ještě rozstřížen o dalšího kaplana Bohuslava Staříka, který teď ten tým prostě zvětšil, protože nemocnice fakultní má skoro 1400 lůžek, kde ta potřeba té duchovní služby je veliká a jistě to není služba pro jednoho duchovního. Ale když se tedy vracíme k té historii, tak už za socialismu jakási duchovní služba fungovala a po revoluci vlastně ty první vstupy byly, tady tím příkladem byl právě páter Škoda, který potom tu službu dále předal. To jsme se bavili teď o fakultní nemocnici. Jak vypadá situace s nemocničními kaplany, nebo jak vypadala v jiných místech naší diecéze? Tak jak známe teď nemocniční kaplanství a nebo fungování nemocničních kaplanů, tak v jiných místech diecéze nemocniční kaplani v 90. letech nebo potom v roce 2000 nebyly, nefungovaly. Bylo to opravdu na tom systému, že duchovní docházeli z farností, docházeli prostě z těch jednotlivých oblastí do těch nemocnic. A teprve až, dá se říct, v posledních 5-7 letech dochází k postupnému obsazování té pozice nemocniční kaplan v jednotlivých nemocnicích v rámci naší diecéze. Pamatuji doby ještě před 5-7 lety, kdy jsme měli celkem za diecézi asi 3 nemocniční kaplany. Teď jsme někde kolem čísla 17 a ten stav se dále rozšiřuje, kdy vlastně v rámci celé České republiky a také v rámci naší diecézy je snaha, aby ty kaplani byli ve všech zdravotnických zařízeních, a to nejenom v nemocnicích, ale i v léčebnách, i v léčebných ústavech. A specifická situace, která je teď aktuální, je vlastně zajišťování duchovní služby v sociální sféře, v domovech pro seniory, v domovech se zvláštním režimem, se zvláštním péčí, k
kde vlastně se teď řeší, jak i do těch domovů pro seniory, do těchto zařízení dostat kaplany. Je to problematické v tom, že to nepodléhá ministerstvu zdravotnictví, nejsou ještě proto přesně nastaveny podmínky, ale i v rámci té sociální sféry už jsou první kaplani, kteří vlastně, nemůžeme jim říkat nemocniční kaplani, ale jsou to ty kaplani sociálních služeb, ale i v tomto sektoru dochází k rozvoji. Takže tam vlastně ještě není podepsána ta trojstranná dohoda, která v současné době je již podepsána s ministerstvem zdravotnictví, je to tak? Ano, je to tak. Vlastně v podstatě zatím není žádný dokument, který by ze strany ČBKRC a ministerstva ošetřoval toto, ale tak, jak zatím probíhají ty první jednání, tak se zdá, že bude snaha převzít legislativu z ministerstva zdravotnictví i pro tu sociální sféru a nastavit obdobné podmínky pro službu kaplanů v sociálních službách. My jsme se zde bavili o nějakých počtech kaplanů, tím byly myšleni kaplaní z katolické církve. To číslo, které jsem udělal, to znamená těch 17 nemocničních kaplanů, jsou kaplaní jmenovaní naší diecezi, tedy katoličtí kaplani. Pak samozřejmě ještě nějaký počet kaplanů z jiných církví. Myslím si, že to jsou jednotky, přesné číslo nevím, ale samozřejmě tyto kaplany, kteří jsou z jiných církví, nesmíme opomenout. V Brně jsem na internetových linkách zastihl zdejšího moderátora duchovní služby, otce Leo Cerhaua. Otče, vy jste byl nemocničním kaplanem od počátku, hlavně v Brně. Jak vypadala situace u vás v těch prapůvodních začátcích? Jakým způsobem začala služba nemocničních kaplanů a také s jakými problémy jste se v těch prvopočátcích museli potýkat? Tak ona ta služba volně navázala vlastně na tu pastorační službu v nemocnici, kterou církev a kněží vždycky konali, který byl jáhen, v začátku vlastně ani ne jáhen, like Jan Zachoval, který nedávno zemřel, taková legenda brněnská. On začínal na Žlutém kopci v Masarykově onkologickém ústavu a s dalšími přáteli tam tak nějak utvářel tu službu, potom také v hospici v Rajhradě. Potom jeden kněz tady také působil zvlášť v nemocnici u svaté Anny, zkoušel tam něco rozvíjet, nebylo to úplně snadné, protože to byla taková jakási nová služba. On měl zkušenosti z zahraničí, ale to úplně přesně nešlo hned aplikovat všechno. Potom tam pan biskup poslal mě v roce 2002, tak já jsem tak nějak zkoušel obcházet vlastně tu nemocnici, naopak i víc nemocnic oddělení, nějak se představit. Nemyslím si, že by mi to nějak úplně zvlášť šlo, ale přece jenom postupně se něco utvářelo. Udělali jsme nějaký třeba i program pro ty zdravotníky. A potom skrz i třeba některé spřátelené zdravotníky se podařila najít cesta k tomu, že se objevil i nějaký úvazek v rámci té nemocnice, že jsme se stali víc součástí toho týmu a tak vlastně to všechno začalo. Jinak vím, že také už vlastně od těch 90. let se scházela taková nějaká pracovní skupina nadšenců. Do toho jsem až tak úplně moc nepatřil, ale o tom máte asi zprávy paní doktorky Opatrné, kolem ní to bylo, potom nějaká setkávání na Velehradě, bylo to ekumenické, takže to tak šlo jakoby z víc stran a postupně se to nějak, řekl bych, zbíhalo. A vlastně také bylo důležité, že se našli lidé, kteří byli schopni komunikovat s ministerstvem zdravotnictví na té státní úrovni, takže se podařilo uzavřít i určité dohody s ministerstvem, že se ta záležitost duchovní služby dostala vlastně i do té roviny zákonů a nějakých nařízení zdravotnictví. A to, co předtím už jsem říkal také, že se uzavřely nějaké dohody na ekumenické úrovni, takže jsme vystupovali i vůči státu, tak jednotně. Získávali jste si důvěru také ze spoda, tak říkajíc? Tady v Brně, myslím, to bylo jednoznačně ze spoda, že někdo třeba cítil, že je dobré, aby ta služba byla v nemocnici, tak nám tak pootevřel cestu. Vzpomínám si, to teda není úplně jakoby ze spoda, ale vzpomínám si na rozhovor s panem ředitelem nemocnice v Bohunicí, takové velké nemocnice, slavný ředitel, tak jsem tak přeopatrně tam představoval tu službu, jakože nechceme rozhodně nikoho nějak příliš tím obtěžovat. A on tak se na mě podíval a říká, důstojný pane, kdo nedělá propagandu, nedělá nic. Tak to byl takový starý šéf, asi ještě z minulého režimu, ale byl tomu celkem nakloněný. No a dole myslím, že hlavně nás to učil právě Pátr Zachoval, že duchovní služba je věc prostě uklízeček a ošetřovatelů a tak dále, že to není jenom jakási vznešená služba, ale že se na ní vlastně podílí všichni,
kdo jsou nějak blízko tomu pacientovi a kdo se dokáže naladit vlastně nějak na jeho duši. Zvlášť pak, jak začali být jednotliví kaplani, kteří třeba měli nějaká obdarování právě pro kontakt s lidmi, tak to bylo dobré. Nešlo to úplně tak, že by zkrátka bylo něco nařízeno a teď bychom se do toho vešli, do toho nařízení, ale bylo třeba jak si získávat důvěru. Kolik do současné doby se vám podařilo získat nemocničních kaplanů v Brně, případně dobrovolníků? Já myslím, v diecezi je to tak asi 15, tady v Brně to bude z toho většina, čili tak přes 10 kaplanů tady v Brně. A dobrovolníků zase až nějaké velké spousty nemáme, on někdo začne, zase třeba rychle skončí, tak si myslím, že to bude také tak podobně 10. 15 lidí v diecezi. A úplně na závěr, abychom neopominuli naše bratry, nekatolíky, spolupracujete nějak s nemocničními kaplany z nekatolických církví? Ano, my když děláme setkání kaplanů z diecéze, jednou za, řekněme, čtvrt roku, tak zveme i ty nekatolické kaplany. Ono jich tady na Jižní Moravě zase tolik není a někteří z nich rádi přijdou, protože sami se, myslím, ani nesetkávají. Takže to bereme jako společnou službu v podstatě. Tak já vám mnohokrát děkuji za váš čas a za informace také z jihu Moravy a z Brna. Děkuji. Minule jsem slíbil, že na závěr každého dílu našeho seriálu uvedeme nějaký příběh z praxe. Tentokrát se s námi o něj podělí doktorka Marta Hošťálková. Chtěla bych vám vyprávět jeden adventní příběh. Bylo to před 8 lety, kdy jsem byla nemocniční kaplankou ve fakultní nemocnici Olomouc. Byla jsem tehdy volána příbuznými k jedné mladé pacientce, která umírala. Měli přání, aby jí donesla svaté přijímání. Když jsem tam přišla, viděla jsem opravdu krásnou jako ženu, ale velmi křehkou. A v její tváři bylo vypsáno velké utrpení. Když jsem začala se modlit a ona se jako přidala, ta její tvář byla krásně prosvětlená, pamatuju si to zkrátka do dneška. S velkou důvěrou přijala svaté přijímání. Dlouze se v tichu modlila a já, když jsem se s ní jako loučila, tak jsem jí říkala, Bůh je pánem nad životem i smrtí. A on ví, zná ten čas, který je pro každého člověka jedinečný, čas, kdy si ho povolává. A je to čas, který je nejpříhodnější pro spásu člověka. Tehdy Maroška mi odpověděla, ano, já tomu věřím a zcela se Pánu Bohu odevzdávám. Když jsem pak šla na druhý den za ní, tak mi říkala, víte, mě po přijetí svátosti mě se tak ulevilo. Cítím se moc dobře. A tehdy požádala jako lékaře, aby se udělala vyšetření, podstoupila CTčko a ta, u které jsme zkrátka fakt už si dělali těžkou hlavu, jak to prožijeme, ty Vánoce nadcházející, protože jsme očekávali, to budou její poslední Vánoce. Plánovali jsme už i s rodinou, jakým způsobem se tam zapojíme, jak se budeme střídat u jejího lůžka, budeme s ní, tak jako najednou ten náš plán nabyl úplně jiných podob, protože vyšetření přinesla úžasnou zprávu, že metastázy, které byly rozsety po celém těle téměř, tak ty nejsou. Ony zkrátka zmizely. Já jsem se tam vlastně poprvé setkala s velkým zázrakem na základě přijetí Eucharistie. A jasně jsem viděla, Eucharistie je lékem. Kdy Bůh dotýká se člověka a může ho uzdravit. Jak na těle, tak na duši. Prožila jsem tam opravdu velký boží zázrak. Měla jsem tam také i možnost prožít to, že Bůh během adventu přichází a o Vánocích opravdu přišel. Přišel do srdce té nemocné, přišel, aby uzdravil. Takže Bůh je ten, který přichází a zachraňuje. Tím končí druhý díl seriálu Kaplani ve službách potřebným. Ze studia Hradec Králové se s vámi loučí Martin Weisbauer.